Úplně daleko. Jak bydlím já, u té Aničky. Ale jo, Tam jsme se dneska stěhovali. ale co to už baví? Že jo? Jsme šli pomoct teďko. Pane bláznete. Jo? No. Já musím jít ještě pro televizor, pomoct. Poliklinika Barandov. Nevěřte. Nevěřím, no. Ale pravdu. Nevěřím ti, no. Jdeme se najednou stěžu. Neblí mi tam. Díky, co mi tady napadáš? Co to je? No, nekoukej na ty brožky, to ti nepatří. Nepatří, jak je tanka, nepatří. Tady je teplo. No je tady teplo, no. Počkáš, přiješ, tak přiješ. Já potřebuji kus. Tam máš. Jak koza se spějeme. Jsi blbej. Tam